Je krása vidět tě takhle se radovat. Je to čiré štěstí. Co chcete? Jsme tví přátelé. Pozor. Já se rozpadí. Tolik máš přátelé. Já nemám žádný přátelé. Nemám nikoho. Ano. Máš přátelé. Máš přátelé. A máš jich tolik, kolik jich tady vidíš. Máš přece narozeniny. Pro tento večer jsme všichni tvoji přátelé. Vůzně ty svině. Ale má narozeniny, my máme přání jediný. Štěstí, zdraví, hlavně to zdraví. Krása. Úplná. Proč jste sem přišli? Šiváci, co po mně chcete? Oslavíme společně tvoje narozeniny. Splníme ti každé přání. Pak v tichosti uklidíme a odejdeme. No není to krása? Kdo vás poslal? Sám pan prezident. A celá naše vláda. Já na vás zavolám policajty. Ale, uvolni se. Nemůžeš nikoho volat. Odpojili ti přece telefon. Navíc. Bylo by to nesmyslné gesto. Jsme tady, abychom se s tebou bavili, aby nám všem bylo dobře. Jsme jedna rodina. Vypadněte. Chápu, že je pro tebe těžké unést najednou takový příval čirého štěstí. Po tom, co jsi všechno prožil, už nevěříš bezelst na lidské dobrotě. Zanevřelst na lidskost, Ola. Ale neboj se, kamaráde, my ti znovu naučíme. Na to nemáte právo. Tohle je loupež a vniknutí a poškozování soukromého majetku. Tak dobře. Se zákony této země prosím opatrně. To je to jediné, na co jsem citlivý, na co jsme tady všichni citliví jménem. Království švédského
a jeho excelence Karla Gustava 16. mám tu čest vám sdělit, že jste byl zařazen do centrálního programu obnovy lidské duše. Po dobu vaší narozeninové párty vám byl přidělen tucet osob první kamarádské kategorie, které s vámi provedou oslavu ducha i těla na té nejlepší úrovni. S pověřením předsedy vlády Friedricha Renfelta, mnoho zábavy a nezapomenutelný zážitek a užijte si to. Tak. Děláte ze mě blázna, ale já ještě nejsem blázen. Já mám ještě chvíli čas. Já moc dobře vím, o co vám jde. Chcete můj dům, můj majetek. Ale to jste se šaleně spletli, nic vám nedá! Ještě mladá, ještě nás čeká spoustu radování. Pořád si ještě myslíš, Ole, že jsme tví nepřátelé? Vzpomeň si, koho jsi volil. Mizerná práce, spackarý život, jediný rozpílený svítá, laciná finská vodka a hlavně celý den a celou noc nedostali snadři. Už se tě drží jako svrat. Takže? No jistě, že socialisty. Aby se měl lépe. A kdo vymyslel zákon na podporu beznadějných případů, placený zdaní těch ostatních spokojnějších lidí? No přece socialisté. Pořád mi nedochází, že jsme vlastně tvoji lidé. Uvědomuješ si už, že jsme tví jediní a zároveň nejlepší přátelé. No tak, kamaráde, příteli, užij si tu noc, třeba je tvoje poslední. A vykašli se na politiku, jest co hrdlo ráčí a pí, co já teda stačí. Máme všechno, na co si tvá fantazie vzpomene. Jednou v přístavu jsem byl 12-letou whisky. Výborně, konečně si spolu můžeme bavit jako lidi. Dovolila bych se představil. Erik. Manažer všech snů, prvotřídní odborník a vyhledávaný expert. Pro tebe, pro tuto noc. Budeme s tebou slavit, dokud neumřeš. Tak slibujeme. Teď přece nejsou Vánoce. Ty neděláš. Narozeniny nebo Vánoce, malicharnosti si nech do záhrobí, Ole. Hlavně, že máš zase přátelskou atmosféru, že už tě netíží o samoty. To jsou... No to jsou tvoje vánoční dárky, Ole. To je přece... Ne, ne, ještě ne. Nejdřív se musíme zatančit a zasmívat. Hello, everybody.
Ale to jsou přece moje Vánoce 65. Dostal jsem tenkrát děti z Bullerbynu. Pro Oleho. Ole. Zase Ole, to je všechno pro mě. Četl jsem ji tenkrát celý večer, dokud jsem neusnul. Děti z Bullerbynu přestanou zpívat a tančit. Lehají si k Olemu. Všichni se k sobě tulí. Ole usíná v obětí svých malých přátel. Nezapomeň, že jsi si taky polil. Taky jsi z ní trhal stránky a dělal z ní vaštovky. Ty jsi byl pěkný gauner. Mám přece narozeniny. Narozeniny nebo Vánoce, čertospe. Ty jsi šéf, ty to všechno organizuješ. Já? Já jsem šel jenom z host. Totiž z práce jsem šel. Hele, je to tvůj sen. A jestli tam máš narozeniny, Vánoce a slunovrat v jednom, s tím já nic nenadělám. Já jsem jen prostáček. A služebníček boží. Narozeniny mám já, ty máš Vánoce. Vy jste! A co jako, sežereš mě? Astrid Lindgrenová, vy jste živá tady u mě, v Jokmoku, na konci světa. No jasně, všichni už byste mě nejradši viděli pod ledem, co? A to si ještě budete muset počkat. Já mám totiž secakravenský tuhej kořínek. Astrid má dneska narozeniny. Je jí právě 90, no, bylo to původně pro tebe, ale aspoň máš co dát. 12letá whisky. Nech si ty cukrbliky, mladý, stejně jste všichni stejní. Já vám jenom o to jedno. A vůbec, nejsem to whisky. Oslavíme teď vaše narozeniny. Narozeniny Astrid Lindgrenové v domě Oleho Johansna na konci světa. Děkuju. Můžu vám splnit nějaký přání? Cokoliv si řeknete. Jo. Dejte mi pokoj, víc tady je na hovno, takže mi laskavě vlezte na záda s oslavou. Tak vsteku, ani ve svůj toho nejposlednějšího všiváka nemám klid. Pardon, ale jsem zvyklá mluvit, jak mě zobák narost a ne, jak jsem celý život psala, takže mě laskavě berte s rezervou. A ty dnes novou flašku, no šup, a tohle, to si vem, stejně se tam to třásil, jak ratlík, tak. Vatrlo? Ale to jsem přece nedostal na Vánoce. Tu jsem si koupil z první výplaty. Jo, zbytek jsem propil s Benem. Thank you.
Olen, věl. Ještě já, příteli. Stig Anderson, mám nášer. Bez mě by si neviděli ani korunu. Tak to bych neřekl. Říkal jsi něco, že bych neřekl. Jaká byla cesta? Cesta jako kam? To tady ty prdele. No jako až jsem na vrchol slávy, no. To je dobrý. V tom druhém refrénu ti to zase ujelo. Možná jsi nemusela tak masávat. To mluvíš se, jo? Že to říkáš zrovna ty, který minulý týden odpadl od klávesu. Co to plácáš? To byl Benny. Já na klávesi nehraju. Jak nehraju? Snad jako tvoje žena vím, na co hraješ nebo nehraješ, ne? Ty přeš úplně mimo. Nikdy jsme se nevzali, jo? Akorát jsme spolu spali. Já jsem manžela změla přece Bennyho. To je dobrý. Helene, nám taky něco. Ne, že to šňupneš zase celý sám. To jo. No tak ale s tím jsem se potom rozvedla. No se mnou ne, se mnou teda ne, já bych se nikdy nerozvedl. Na vás je teda pohled. Takhle by vás měli vidět lidi. A nevšímej si, Praha. Co na mě šaháš, prasáku? Nevíš, že jsem daná? Jo. A za koho? No, za mě ne. No tak seberte mu to někdo, nebo to ví se s tím prknem. To já nevím, to musíte vidět vy. I když... myslím, že ano. Teď si na naši svatbu vzpomínám velice přesně. A my si vykáme. Celý Švédsko si týká, jen já si se svým manželem vykám. Myslím, že je nejvyšší čas skončit s tím ponocováním. No tak to pr. Kokain něco stojí. Zabalíte to a jste na dně. No a co? Tak budeme na dně. Tenhle ten je taky na dně a dejchá. Mám už těch příkazů plný zuby. A vůbec. Vždyť já ani nevím, jestli jsem vdaná, nebo rozvedená. Jdu od toho. Pro mě, za mě. Hele, stejně jsem to dělal jenom pro peníze. A pro peníze se dá v dnešní době dělat úplně všechno. Jdu od toho s tebou. Tak to teda ne. My jdeme s Bennym, od toho s váma. Když se máme rozpadnout, tak hezky všichni dohromady. No moje řeč. Když všichni, tak všichni. Někdo ten rozpad musí zmanagerovat, prodat médií a vybavit autorská práva. Ne, prosím, ne, ještě chvíli zůstaňte, já vám ukážu moji sbírku tresek. Ale, sorry, kámo, ale jdeme od toho, nedá si svítit. Hele, kámo, kvůli se o co dostaneme z té krize. Furt rovný, furt, rovnou za nosem. So I say thank you for the music, the songs we're singing. Thanks for all the joy I'm bringing. Who can live without it? I ask in all honesty. Je to opravdová lahůdka a exkluzivní záležitost. Získal jsem ho přímo pro tvůj poslední sen. Co zase plácáš? Ověř si to, využij jedinečné šance a zeptej se. Ale pospěš si. Život je krátký a noc ještě kratší. Kdy jsi se narodil? 22. února 1955. Kdy jsi se zoženil? 8. května 1977. Kolik je ti let? No tak ole. Už věříš, že je to stejný člověk jako ty? To si ty akorát si prožil jiný život.
lepší, řekněme. No tak pánové, posaďte se. Opovídejte si spolu, dlouho jste se neviděli a dlouho zase neuvidíte. Přesně už nikdy. Já jsem Oli. Johansson. Jokinen. Jak? Jokinen. Ale to je přece finský jméno. Jo, já vím. Jak můžeš být moje lepší, jak když seš Fin? Finská treska, bez Finska. Vystěhoval jsem se ze Švédska hned po škole. Byla tady příšerná nuda. A zápach. Asi bych tady schnil. Omlouvám se, jestli jsem se tě nějak dotkl, ale já jsem zvyklý mluvit pravdu. Fin. Já a... Fin. No co se dá dělat, tak se aspoň spolu napijem, ne? Ne, ale já alkohol nepiju, nedělá mi dobře. Co? Ale jestli ti to pomůže v konverzaci, můžu si vzít sklenici vody a předstírat žřemi pletý jazyk. No tak říkej, Hezolune, kde jsem udělal tu chybu? Jak jsem měl žít? Abych byl takový napucovaný hovno, jako seš ty. Naplečkaný, mídle. Co? Ale nerad bych poučoval. Můj život byl a ostatně pořád je příliš fádní. Aha, tak co si teda budem povírat? Budem tady sedět a čučet na sebe jak dva kuzíci? Jsem rád, že tě poznávám. Proč? Je to inspirativní vědět, kde a jak jsem mohl skončit. To je co? To šumíš na tu bídu. Takovýho trha nás nečeká. Ne, bídu si představuju jinak. Uznávám, odpojili ti telefon a chodí ti obálky. Ale elektřinu máš a navíc jsi z úspory vědomě vložil do alkoholu, který ti zřejmě přinesl mnohem víc uspokojení, než mě spotřební věci, kterými jsem se... Mlč! Umíš kromě blábolení i něco konkrétního? Já. Poslouchej dobře. Stáhnu tresku za 20 vteřin z kůže. Držím rekord konzervárny. No ty si asi koupíš pěkně v igelitu, marketu. Aby si tam nazval ty svoje fajnový ručičky, úřednička. Jestli se nepletu. Vole, já ryby nejím. Jako ani maso. Teda dřív jsem jet, ale bylo mě pod ním těžko. Kurva, žereš ty vůbec něco? Nebo akorát koušeš vlastní prdy? To byl výborný vtip. Mám rád lidi se smyslem pro humor. Ale udržujeme přátelskou atmosféru konverzace. Ty budeš asi stejný parchan jako všichni. No když máš takový spořádaný život, to budeš mít asi krásnou ženu, ty milenky. Milenky nemám. Pravda. Jsem docela náruživý, ale přeci jen do stejné dispozice. Naštěstí mám velice vášnivou ženu. Aha, děvka, to znám. Je mi věrná. Taky mám rád vtipy, co říká každá. Přitom se narovem, kurví. S pošťákem. Já věřím. To není možný. Nikdy nelhal. Jo, tak to je pana Oleranská, teda její lepší sestra. No a i kdyby. Tak co? Nepátral bych o tom, nikdo není neomylný. Už je ten tvůj optimismus se! Jo, ta moje! Ta blaška nedá. A ještě běhna. Nepomáhalo ani to, že se mi dal občas přes zubu. To už je pryč, Ole. No to už je pryč, ještě mi to připomíne. Tak to bych neřekla! Ježišmarek, co děláš? Jdu jen tak náhodou kolem a slyším, jak tady o mě vykládáš nehorázný lži! Když od tebe neodešlo, tak bys mě zabil! Tady pan... Oli. Oli Jokinen. Tady pan, ale by si ještě mohl myslet, že nejsem počestná žena. Ty jsi odešla, takže jsem tě nezabil? To jsem blázen. Jsem blázen.
Ježíši Kriste! To si už děláte prdel! Kašli na ní! Říkal jsem, je to coura! Radši se napijem, co? Napiju. A co box? Zkoušel jsi někdy co? Nebo jsi jenom navoněná kupka hnoje? Kdybychom si to rozdali, to bys brečel. Co? Já jsem mistr světa v hloubkovým potápění, mám kudan, vždu pilotní průkaz na historický letadla, červený tan v kung fu a možná si mě pamatuje z NHL. No nic, Ole, je čas, budu se vidět. Počkej, co se stalo? Promiň za ty rány, já jsem tak trošku kudel. Ne, to je v pořádku, ale čas vypršel. Ne, nemůžeš žít, máš přece jenom mě, já jsem ty. No, to doufám ne, Ole. Buď chlap, aspoň jednou, buď chlap! Ne, nechci, už jsem všechno prohrál, nechoď! Celý mládí, vlastně celý život jsem se toužil podívat do bordelu. Jo, jednou v Linköpingu jsem se tam dostal s chlapama z konzervárny. Tenkrát nás ale zmlátila ochranka. Byli jsme totiž strašně ožrali. Starýmu Olemu, co? Ahoj, námořníčku. Tak odkud pak si nám připlu? Z Dubaje, kočičky, z Dubaje. Jo, z Dubaje. A přivezl si nám zlatou rybku. Zlatou rybku? Ale ne, to je škoda. Zlatou rybku vzala voda. Ale mám peníze. Tak to my ti na
námořníku asi budeme muset rozhoupat parníček. A vyhodit kopičku. A podržet vlano. Ach, jak obej. Myslím, že nebudete litovat. Byl jsem půl roku na lodě a zažil jsem všechno, co se dá na moři zažít. Tak to bude rychle. Viděl jsem bouři, žraloky, piráty, i lidožravou chobotnici. Jo, zažili jsme ukrutej hlad. Kurdě je... Dokonce i sporu na lodi a zabíjení zbouřenců. Naštěstí jsem tenkrát stál na té správné straně a ani jedna z těch hlav na kůlech nebyla moje. Cítím rybinu. No jo, úplná sardinka na většině z toho šouku. Jo, to asi bude následek toho našeho obřího úlovku. Bohutinovýho tuňáka jsme tady bazí, protože nešel naložit na palubu. No a ten strašně smrděl, tak nějak jsme to všichni natáhli. No, teď už je to nic. Neblbněte, holky, se opijem a budete v pohodě. Mně není 18. Co? A něco jiného než prachy nemáš, námořníku? No, jasně, ale to vám přece ukážu až v kampě, ne? No, ty jsi nějaký zvyklý, no. Počkej, říkáš, že pro půl roku na moři. Bůh kde byl. Myslela jsem něco z moře, z Karibiku. Perlu oceán, nebo oce z mořský perly. No, mám tady ucho jednoho piráta, kterýho jsme si udělali v Lběnouze. Podařilo se mi ho schovat. Ne! Dělal jsem si sám. Co to jsou v mám pro jednu z vás pravou perlu. Ale je to zasloužená odměna. Na mořníku kece. Proč bych hlád? Tak nám ji ukáž. Jo, to není jen tak. Taková perla se tak po hampejzech neukazuje. No co si to dovoluješ ty? Počkej. No tak nám ji ukaž jenom z dálky. No dobrá, ale nedívejte se, někde když schovávám. No? Ty krásu! Půjdu s tebou první. No to víš, já ve skupečky ještě bys nám utahala. Nechte to, holky. Můžeme jít přece všechny. No to je nápad, to je nápad. Tady navádíte, zatím máte držet smutek. Vase, vase, ahoj! No, no, počkejte! A co já? No co jako? Smrčí, ani jsou tři tak zvěšní. Upadni svýho námořníka a šup s ním na mořskýho koníka. To jo. Takže já teď musím umřít. Je to tak. To je strašný. Udělej si něco, ty jsi tady přece šéf, máš kontakty. Přece nechceš, aby to tady skončilo tragédií. Ale už jsem ti říkal, že je to tvůj sen. Nemůžeme to tady protahovat do nekonečna.
Buď chlap. Musíš to říkat, ty neumíráš. To máš pravdu. A co Oli, ten už taky musí umřít? Myslím, že má ještě čas. Ale my jsme jeden, já mám taky ještě teda čas. A já na vás vyzraju, říkal, že je to na mě, to můj sen. Pozdě, Ole, na všechno pozdě. Ale já se probudím, štipnu se do páteř. Au, vidíš, bolí to. Říkal jsem, že je to na mě. Už jsem venku. No tak, Ole, šup, lehni si na kavalec. Astrid už tady není. My už taky půjdeme. Počkejte, počkejte, že se to je přečas, já ti neumírám. To je nesmysl. Nemůžu umřít ve snu přece nežiju. To je pitomost. Dejte mi pokoj! Spi sladce. Ole. Ty nevíte, jak tady ten smrt na těho leží.
děláš, dej to sem, ty idioté. To nevíš, že je to ta nejlepší. A hlavně nejchutnější dezinfekce. No, možná bych si měla taky lopno. To určitě. Nakonec ponesu dva. A už se dívá na Oleho? Na koho? No na Oleho, Johansna. Jo, tohodle. No, vidím, a co jako? Ale s tebou bude ještě hodně práce. Podíváme, ať to máme z krku. Vůbec se mi to tady nelíbí. Jo. Tady je ale bordel. Jestli nejde... Tak co? Vítám sa. Hlavně mu neurvi ruku nebo žákovi. No a co, našel jsi něco? Co jako? Pána krále, ty snad spadl z višně. Hodinky, prstinky, náramky, cokoliv. Co blbneš? Přece nebudeme krát. Krát. To je dobrý. Myslíš, mladý, že jsem mrtvala? Posadila bafne na nás, jo? No. Za ta leta po nebrácký praxi se mi to ještě nestalo. To už jsem pár zaťáků našetřil. Co když někdo přijde? Tak poslouchej, mladý. Pokud budeš pořád tak tupej, tak budu muset napsat, že jsi nevyškolitelný. A místo pěkný práce na čerstvém vzduchu, budeš hezky rychle dochotelný. Jo, čerstvý vzduch. Kdybys byl jenom o trochu méně blbej, věděl bys, že Olio Hansen kolonka příbuzní proškrtnutá. Znamená, že nikoho nemá, tudíž nikdo nemůže přijít. Teď pofrem, ať už odsud můžeme vypadnout. Myslím, že narozeniny a štědrý den jsou nejkrásnější dny v roce. A svoje nejkrásnější narozeniny jsem měla, když mi bylo odpoledne, jsem pozvala na hostinu všechny děti v Bulerbinu. No, seděla jsem je kolem toho kulatého, měli jsme malinovou šťávu a každý dostal kus koláče, co na něm bylo napsáno Líza 7 let. Já jsem dostala od Ola čokoládový věneček. Seděl vedle mě a tak mě začali lase a bose škábit a křičeli je, ženíka nevěsta, ženíka nevěsta. Bože, to byl makor. To nic tady není. Jak není? Mám 12 let toho whisky a protože tvrdí, že nemá ani starý hodinky. Ne, nic. A co zuby? Co je s nima? No dívám se z mu do huby. Ježiši. Seš teda diletant, alkoholik, kuřák, určitě měl zkažený zuby a určitě si naškodil nějaký trak na ten zlatý, aby mohl pleskat po místní hostinské. Joudo, mrkni se mu do huby. To ne. Ty mi si brzo skončíš, šéf s tebe nebude mít radost. Sakra, co to tady pořád? Trochu si to tady zličtíme. No, chtělo by to páčidlo. Kladivo. Neblbni. Si mi pro nás poznáš, že je to hlava, ještě by se to mohli začišťovat policajti. Ukryj to.
drahý Ole. Taková růza. Kdo mu to udělal? Vy jste od policie? Jo, totiž ne. Policajti už tady byli, my jsme v práci. Děláme tu nejhorší práci. Můj drahý Ole. Jsem nežilovala hodně. Souhlasím s váma, paní, už je pozdě. A musíme už všichni jít, protože práce nepočká. Musím vám s sebou obálky stromů. Každý týden byl tak milý. Vždycky jsme si spolu dali kafe. To už je pryč, paní. Mládí se nikdy nevrátí. Tak šup, šup, poslední pusenu a hajde domů. Kdo mu to udělal? Co? Kdo takhle zřídí? Jo, tohle. Víte, lidi jsou dneska hrozní. Zvlášť v těchto končinách nemají slitování. Zatím se, že mu to udělal nějaký všivák pro pár drobných. Takhle to dneska obvykle chodí, to mi věřte. No pojďte přece se na tu hruzu, nebudete dívat. Počkejte. Tohle mu dejte do rakve. To víte, že jo. To zhoří jako prv. No. Ole. Dej mi rolo vlaka. Zacházejte s ním, stýte! Mějte na mysli, že to byl dobrý člověk. A dost! Ven! Jdeme odsud. Je tady akorát smrad. Nic z toho nechouká. Počkej, co zas? A co on? Jo, sakra. Ale bych na něj zapomněl. Já můžu. Ty můžeš, ale víc. Já nemůžu. Čiči, čapni, bo. Víš, to předem, ne, musíš. Ty. Tak budeme sadem, když jsi taková nebrano. We'll be right back.
vás krásně obrazí, tak to nebude. Já jsem si nádherný školní, který jsme dělali.